V galerii v Toolkitech máte možnost využít tenhle ten nafukovací balónek, na který když klepnete, tak on praskne. Pokud si necháte zapnutý zvuk, tak to vydává takový zvuk, jako když se špendlíkem propíchne nafukovací míček. Slouží k tomu, že za něj schováte obrázek, výsledek příkladu, odpověď na otázku, smajlíka usměvavého nebo zamračeného a podobně. Takže já teď na ten červený balónek klepnu a objeví se obrázek pejska. Na druhém balónku je příklad a já chci znát výsledek. Jak se tento toolkit jmenuje, vidíte v horní části stránky. Já si teď přidám novou stránku, podíváme se do galerie a pokud v hlavní nabídce klepnete na Lesson Activity Toolkit a otevřete složku interaktivní a multimediální, tak je to hned první toolkit. Takže já ho teď vytáhnu na plochu. Jak se s ním pracuje? Vpravo dole je takový trojúhelníček. Tam, když položíte kurzor a držíte levé tlačítko myši nebo prst na tabuli, tak pohybem ruky dolů můžete balónek zvětšit. Pokud se chcete zbavit textu na tom míčku, klepnete na dvě bílé šipky. Teď to ukazuju kurzorem. A ten balónek se přebarví, vy klepnete levým tlačítkem do toho anglického textu, kolem se udělá zelený rámeček. Teď ten zelený rámeček označím, držela jsem levé tlačítko myši a text smažu. A opět klepnu na dvě bílé šipky, tím zabalím tu editaci a balónek je bez textu. Pokud byste do něj chtěli něco napsat, tak opět dvě bílé šipky, klepnu na míček, uvidím tam ten zelený rámeček, klepnete dovnitř, tam on ten kurzor teď není vidět, ale už je tam připraven, takže bych napsala na klávesnici třeba 6 plus 6. Velikost písma se měnit nedá, můžete zvětšit maximálně tím, že zvětšíte celý míček. A pokud byste chtěli text posunout na střed balonku, klepněte jednou před první úhoz, před tu první šestku a enterem posunete text směrem dolů. Pak klepnete opět na ty dvě bílé šipky, balonek zabalíte a je připravený k použití. Co se týká mazání textu a klávesnice, tak si tady teď ukážeme klávesnici. Je potřeba použít ne delete, protože tím by vám zmizel celý toolkit, ale tlačítko nad enterem backspace.